Zdravím. Používáte nějaké techniky, jak v klidu spát, aby hlava nepracovala i v noci? Používám jednu techniku, zvlášť protože jsem z Jižní Moravy. A to je 2 deci, nebo 4, nebo 6 někdy, Savignon nebo Neuburg před spaním, nebo po případě jiné lehké návykové látky. Ne, teď si dělám legraci. Já to chápu, řeším to taky. Někdy se mi to nepovede. Mně někdy funguje přečíst si něco jiného, než jsou odborné věci. Nebo se podívat na nějaký krátký seriál trošku toho, aby se ta hlava nepracovala. A nebo opravdu si dát ty 2 deci a hlavně si napsat všechny věci. Hlavně nejdůležitější věc je nepamatovat si, co já musím zítra udělat. Proto třeba někteří lidé doporučují udělat si ten seznam, to znamená to-do list, noc, večer před spaním. A pak jste v klidu, nemusíte myslet, hlavně nezapomenout, co musím zítra udělat. Tak, další otázka. Jak co nejlépe napsat PR článek, jak zvolit jeho délku, obsah? Máte nějaký typ z vlastní zkušenosti? Otázka je, na co to je PR článek. A je to opravdu PR článek? Je to věc, kterou chcete posílat médiím, nebo to má být na web? PR článek by měl být článek určený médiím a tam samozřejmě asi bych se obrátil na nějakou relevantnější osobu, než jsem já. Každopádně nemělo by to být moc reklamní. Asi neexistuje nějaký jednoduchý styl. Každopádně, co já bych udělal, když nad tím přemýšlím, já bych oslovil novináře, 2 a 3 novináře a zeptal bych se, nebo zašel na nějakou tiskovku. Zajděte na tiskovou konferenci, kde jsou novináři a jich bych se zeptal, jak vám vyhovuje posílání článku, PR článku? Protože oni dostávají desítky, možná stovky denně a teďka si musí vybrat. Určitě by měl být napsaný tak, aby přílohy byly jednoduše dostupné, aby to nebylo v nějakém Wordu, spíš PDF-ku skopírovatelným, nebo aby tam nebyly ty věci složitelně dolovatelné. Ale aby to bylo pro toho novináře co nejjednodušší s tím pracovat. A proto bych se ho zeptal, dejte mi pár tipů, co je třeba u vás důležité na to, abyste otevřel jeden z těch 150 mailů, které vám přijdou a věnoval se mu. A určitě oni vám řeknou, jestli je to předmět, jestli je to prostě celkově ten styl, jestli je to odesílatel. To za prvé, to znamená, zeptal bych se. Za druhé, my na to mimochodem máme na EasyTask.cz máme mikroslužbu na PR článek, takže můžete si objednat a místo využití PR článku se zeptat. A za druhé, hlavně asi to nesmí být moc reklamní. Já taky občas vlastně dostávám, jestli bychom mohli publikovat něco, nebo jestli bych mohl na blogu. A prostě někdy jsou to totálně reklamní, řekl bych to prostě, bláboli. To znamená, pokud to má být PR článek, který distribuují novináři, tak by to mělo být opravdu nějaký informativní. Ale nechci se zaspouštět na pole, kterému nerozumím. To znamená, já osobně asi bych si 3 věci bych udělal. První je, že bych kontaktoval nějakého dobrého člověka přes PR a domluvil bych si s ním konzultaci. Před tou konzultací bych si nachystal 10 otázek, na co se ho chci zeptat. Připravený být. Druhá věc jsou kurzy na portálu Naučme se nebo na EasyTasku služby, kde si můžete zajít na kurz. Pozor na kurzy, staňte se novinářem nebo PRistou za jeden den. A hlavně, co já bych udělal, kdybych se chtěl trošku víc pustit do PR, tak bych asi opravdu kontaktoval nějaký novináře a zeptal se jich úplně na rovinu. Nebo šel na nějakou tiskovku, kde jich bude 20 a tam za 2 hodiny se jich můžete zeptat 10 lidí, jo, a máte všechny informace k tomu. Jaké online nástroje využíváte? Kde poptáváte subdodavatele? Michal Muselý. Tak, podívám se, jestli bychom si z toho mohli dělat 24hodinovku, protože já těch online nástrojů využívám obrovskou řadu. Doporučuji, spíš tady odkážu na svůj nebo na své články na blogu, hlavně na své prezentace. Většinou já totiž dám ty přednášky, takže opravdu se snažím ty lidi úplně zahrnout informacemi. Takže většinou, když se podíváte na moje prezentace, tak tam je třeba 50, někdy 100 nástrojů nebo aplikací.
A subdodavatele poptávám na EasyTasku, protože máme moc šikovné kolegyně, které, když se vám tam nepřihlásí nikdo, nebo když chcete někoho ještě víc, tak sami za vás hledají dodavatele vhodné a oni se vám tam hlásí. A když je to zahraničí, tak hledám na Oudesku, oudesk.com nebo na fiverr.com a já se napíšu, jak to dám do zdrojů. A když chci opravdu hodně kvalitu a chci do toho investovat peníze, tak na základě referencí nebo na základě toho, kdo se mi líbí, kdo se jak projevuje na internetu. Takže toho oslovuji osobně, ale většinou využívám EasyTask na hodněkrát anebo zahraniční Oudesk. Takže třeba teď my děláme online školení a potřeboval jsem upravit video a našel jsem přes EasyTask člověka, co mi přepsal texty do textu, z videa do textu a na Oudesku jsem našel člověka, který mi za super peníze ty videa upravil, protože některé ty jednodušší věci je lepší dát v zahraničí. Tak, máte nějaké zkušenosti se společností eBrand a s tvorbou jejich reklamních kampaní a webových prezentací e-shopů? Respektive, můžete doporučit jednoduché řešení pro obchodní firmu? Jednoduché řešení, nevím, jestli existuje. Každopádně, pokud bych chtěl využít služby nějaké společnosti, tak první věc, co bych udělal, je podíval bych se na reference, ale nejenom na to, co už dělali, ale já bych je kontaktoval. To znamená, kontaktoval bych firmy, kterým dělají ty služby a ptal bych se jich, jak se spolupracuje, co by třeba doporučili, co se jim třeba na té firmě nelíbí. Protože můžete se hodně jako spálit s nekvalitním dodavatelem webových služeb nebo řešení. To znamená, asi bych si poptal a primárně bych nevěřil firmám, který vám nabízí právě to jednoduché řešení. A poté, co jsem měl tu čest pracovat s Honzou Řezáčem, tak primárně bych si vybral firmu, která se nejdřív hodně ptá a teprve potom hodně říká. Takže pokud vám někdo prostě okamžitě dá nějakou nabídku a hned vám začne prostě říkat, co vám tam udělá, tak to je špatně. Nejdřív by se vás měl zeptat, co je vlastně tím cílem. Jo? Někdy ten web nemusí být o tom, že máte 20 podstránek. Někdy může být ten web úspěšný, i když tam máte jednu stránku, kde jsou ty všechny informace. To znamená opravdu zeptat se, co je cílem té akce, co je cílem, kdo je ten zákazník a následně si vybrat. A já určitě bych si vybral, nebo respektive nechal si zpracovat nabídku od eBrány, možná ještě další firmy, zkusil bych to porovnat, ale primárně bych se zeptal jich dlouholetých zákazníků i nějakých nových, jak jsou s tím spokojení a jestli by náhodou třeba do budoucna toho dodavatele neměnili. A ještě jedna věc. My v aktuální době přecházíme se všemi našimi systémy na WordPress, protože jsme měli právě trošku problém s tím, že pokud vy si vyberete nějakého dodavatele a přestanete být spokojení a ten dodavatel to dělá na proprietárním systému, to znamená na svojem CMS-ku, tak vlastně pokud jste nespokojení, tak od něho nemůžete odejít. Když to dá třeba na WordPressu a vy jste s ním nespokojení, tak zkrátka jednoduše si změníte dodavatele, tak jak my jsme třeba změnili a ten už vlastně na ten systém přejde a umožní s tím pracovat. To znamená, já doporučuji web si stavět na WordPressu nebo podobném systému a reklamní kampaně jsou vždycky o tom, že se vám musí vyplatit. Takže vždycky to musí být o tom, že není to, že já dám 10 000 do kampaně a pak nevím, jestli vyšla, ale já dám 10 000 a vím naprosto přesně, kolik jsem z toho měl návštěvností, kolik z toho přišlo objednávek, kolik jsem tam měl konverzi. To znamená, že primárně reklamní kampaně musíte 100% měřit a co se týče webu, tak tam bych šel na nějaký otevřený systém a našel bych si někoho, kdo mi to bude kódovat a programovat. Tak. Mám dotaz týkající se Evernote. Právě s ním začínám a také zvažuji, jaké zápisníky, jaké tagy budu používat. Jsi zápisníkový, tagový nebo vyvážený tým uživatele Evernote? Jaké konkrétní tagy a zápisníky používáš, pokud to není tajné? Je to strašně tajný. Ne, dělám si legraci. Můžeš dát jejich seznam k dispozici? Díky moc, zajímá mě tvůj přístup. Takže já jsem hodně jednoduchý uživatel, protože jsem určitě tagový, mám pár notebooků, zápisníků, ale opravdu spíš jenom, když si potřebuji vytřídit věci, ale spíš využívám tagy. Takže mám tagy na online služby, na aplikace
A pak na jednotlivé prezentace na konference, které chystám. Takže chystám přednášku na WebExpo a mám tag na WebExpo, takže všechno, co dám do toho, tak taguju. Takže hodně taguju. A zase je to o tom, aby vám to nebralo víc času, než vám to přinese a zase se jako zpětně podívat, jako využívám fakt ty tagy, nebo ne. Takže ono tím, že se tam dá vyhledávat, tak vlastně já třeba hodně využívám to vyhledávání. A tím, že to má OCR, že mi to vyhledává i ve fotkách, tak tím to mám zjednodušení. Takže kdybych to měl zhrnout, tak jsem tagový a vyhledávací typ. Doufám, že to je OK, tady ta odpověď. Tak, existuje spousta knih o marketingu a budování značky. S čím ale začít, když provozujete e-shop a lidi o vás neví, jak se co nejlépe za rozumný peníz vidíte získat nové zákazníky. To je to, o čem jsem odpovídal. Já jsem o tom mluvil na začátku. To znamená nejdřív si říct, kdo to je ten zákazník, tu personu, následně kontaktní místa a následně se možná podívat, o čem jsem mluvil, také přes partnery. Nevím, co to je za e-shop, ale já jsem velký fanda partnerství. To znamená vyzkoušet si dvě věci. Nejdřív se zamyslet, kdo má podobnou cílovou skupinu zákazníků jako vy. To znamená, prodáváte třeba příklad, prodáváte sportovní náčiní, třeba tenisové rakety, takže sportovci zároveň třeba často hrajou třeba jiný sport, anebo třeba kupují třeba doplněk stravy. To znamená, je stejná cílovka. Najít si na to lidi, kteří už ty zákazníky mají a zkusit se s nimi domluvit, jestli třeba společně neudělat akci. To znamená, konkrétně to řeknu třeba tak, že my organizujeme školení o mobilních aplikacích a našli jsme si partnera, našeho dlouholetého zákazníka společnost T-Mobile. To znamená, že my vlastně nabízíme jim zákazníkům to školení buď zdarma nebo zvýhodněně. To znamená, že se dostaneme najednou k obrovskému množství klientů potenciálních. A stejně tak to můžete řešit vy. To znamená, že najděte si někoho, kdo už má klienty, které jsou ve stejné cílovce, jako jste vy, a následně se domluvit, udělat nějakou akci, kde to bude výhodné pro vás, pro toho partnera a pro ty zákazníky a společně oslovit. A samozřejmě, jak už je chytíte, tak se jim věnovat, mít live chat, odpovídat na otázky a prostě snažit se nestratit. A jak jsem říkal, no je to o tom prostě snažit se využívat naprosto veškeré kanály, které máte, nosit neustále nějaké vouchery a pokud někde jdete, tak minimálně 3 kontakty si přinést, protože 3 zákazníci můžou znamenat dalších 6 za půl roku, že si to doporučí. Takže opravdu využívat na 100% a prostě prodávat, naučit se prodávat, protože i když je to e-shop, tak vy můžete prodat nějaké to partnerství. Vy můžete získat potenciálního partnera, když umíte dobře prodávat a najednou vám může přinést prostě desítky návštěv, no možná stovky nebo tisíce. Takže udělat si persony, kontaktní místa a partnerství a samozřejmě zjistit, možná vyzkoušet nějaké kampaně, vyzkoušet to, co funguje, tak v tom pokračovat dál. Co se týče těch kampaní, tak jenom k tomu jednu poznámku. Určitě doporučuji, pokud děláte kampaně PPC nebo na Facebooku, tak na začátku investovat do kvalitních lidí, kteří vám s tím poradí. To znamená, ať už se týká třeba David Lorenz, se kterým už se spolupracuji, který nestojí málo, ale on vám pomůže udělat ty základy těch vašich kampaní kvalitně. Takže pak, když si stavíte ten dům a děláte si to třeba sám, tak už to stojí na pevných základech. Takže doporučuji investovat nejdřív do kvalitních lidí, kteří vám to můžou nastavit, a pak už můžete třeba si najít někoho levnějšího, kdo vám to pomůže spravovat a nejlépe tak, aby to bylo výkonově, to znamená, aby sám měl zájem o to, aby ty kampaně byly funkční. Zajímalo by mě, Jitka Hlamová, pamatuji si na vás, Jitko. Dobrý den, zajímalo by mě, jestli máte osvědčenou frázi, jak ze zákazníka vymávit cenovou nabídku, kterou mu dávala předchozí firma, se kterou spolupracovala za stejnou službu. Nejčastěji se setkávám, že když to chci, že mi řeknou, že si nepamatují, kolik platili, protože je to dávno, nebo mi to neřeknou a počkají na moji nabídku. Takže mám pro vás 2 tipy. První věc, jít úplně na rovinu. Úplně na rovinu nehrát takovou tu hru zákazník, dodavatel,
Ale říct, dívejte se, já snažím se ten biznis dělat poctivě, kvalitně, chci vám dodat kvalitní službu, takže chci vám víc vstříc a třeba dát vám nějak zvýhodnění, takže můžete mi třeba dát poslední 2 faktury a já vám pokusím se dát třeba 10% slevu nebo najít nějakou vyváženou částku, jako pomohlo by mi to. To znamená, možná není tou cenou, že chcete jako zjistit nebo potvrdit, jestli nelže, nebo jestli si nevymýšlí, ale spíš tak, že opravdu jako jít na rovinu. Prostě pojďme se o tom pobavit. A nebo, co ještě mi funguje, neptat se. Neptat se, pošlete mi nabídku. Víte co? Pošlete mi nabídku a já vám na to dám prostě super cenu, protože jsem schopný se podívat, nebo tu fakturu, a podívám se, co jste tam přesně měl, a to můžu jako vyvážit a eventuálně vám tam přidám něco. Jo, udělat to tak, že vlastně je to na rovinu. Ale že se ho neptáte, že vlastně přistupujete k tomu, že chcete mu prodat, protože obchod, když je dobrý, tak vlastně pomůže oběma stranám. Takže vlastně je to oboustranný vztah, je nějak vyvážený. Takže já primárně se snažím dát na rovinu. No a druhá věc je udělat mystery shopping. To znamená, že bych se snažil metodou fiktivního zákazníka poptat tu službu u té konkurenční firmy. Můžete jít lehce na hraně, vytvořit si třeba nějaký falešný e-mail nebo klidně možná nějakou falešnou webovou stránku, asi ne, to už asi moc, ale prostě oslovit někoho z nějaké podobné firmy, ať třeba podat, ať se získat cenovou nabídku a vlastně vydávat se za potenciálního zákazníka, tak aby ta firma, ten váš konkurent vám dal cenové nabídky. A tak se jim krásně podíváte do karet. Ono samozřejmě, všichni zkouší slevu, já jsem taky obchodník, to znamená, že když mi někdo něco nabídne, no tak já primárně chci slevu, že? To je asi normální. Každopádně je to přesně jak říkáte, lidi to často jenom zkouší a vy byste měla prostě postupovat tak, že vlastně potřebujete vidět tu fakturu, abyste viděla, co všechno tam měli a pokud to chce někdo hodně moc levněji, no tak prostě do toho kšeftu nejít. No. Ale říkám, mně se osvědčuje prostě jedno úplně na rovinu a říct mu, dívejte se, já tady na vás jako nebudu hrát nic, prostě pojďme se o tom pobavit, jako vy jste tady z firmy nebo z organizace, já jsem z firmy a prostě když si vyjdeme vstříc nebo na tom zapracujeme společně, tak to bude přínosný pro obě strany, ale hlavně, co ještě jsem si teďka vzpomněl, vy pracujete i se státními organizacemi a teďka je potřeba se zeptat, co je cílem. To je ta otázka, kterou třeba jsem se naučil právě od Honzy Leibla. Zeptat se, co je vaším cílem konkrétně. Je vaším cílem opravdu, aby ta cena byla nejnižší, protože tady pracujete v nějaké organizaci XY? A nebo je to třeba to, abyste s tím neměl vůbec žádnou práci? Řekněte si vy, protože vy, když na začátku se budete bavit o ceně, tak prostě je to taková ta hra o cenu. Takže primárně bych doporučoval zeptat se, co pro vás je nejdůležitější v této oblasti. Když řeknete vy, že máte nejlepší cenu nebo nejlepší servis, tak to říkáte vy se plácáte po zádech. Takže nechci to říct toho člověka. Co je pro vás nejdůležitější? On řekne, no, tak hlavně cena. No, tak super, tak vy dejte fakturu, já se na to podívám a vlastně můžu vám dát úplně, jakoby dávám to sam, pokud budu moc, tak vám tam dám třeba 5% nebo dávám nějakou slevu, pokud ne, no tak uvidíte, aspoň budete vědět, na čem jsme. Když řekne, no hlavně prostě, abych, jo, já mám už dodavatele, nechce se mi prostě tady, jsem s tím spokojený. Takže říct dobře a dokážete si představit, že by třeba vám někdo ještě dodával tady toto navíc, nebo že bych opravdu vám dal takový servis, že byste o mě nevěděl, dostával byste to, co jste dostal, ještě něco navíc. Jo? To znamená najít nejdřív to, co je pro toho daného člověka. Protože poslední poznámka, to, že firma může mít trošku jiný zájem, než ten člověk, který v té firmě pracuje. Doporučit weby a prověřit se na tooly a postupy growth hackingu, určitě. Podívejte se na mou prezentaci, máme na blogu dremalka.com. Asi můžu doporučit, když si dáte Growth Hackers TV, to je televize, kde jsou vlastně celý podcast. A asi nejlepší je vlastně growthhackers.com, což je vlastně diskuzní fórum od Shona Ellise. A tam jsou naprosto luxusní články. S tím, že ještě výborný materiály má Kissmetrics, takže to já taky tam dodám. Ale asi nejlepší je
nejlepší je growthhackers.com a jinak já vlastně chystám takový zájezd, už tam asi nás pojede 3 nebo 4, na konferenci do Londýna, která bude o growth hackingu, vyjednal jsem nám nějakou slevu, takže pokud vás to zajímá, chcete si zajet se mnou na nějakou konferenci, kde to je o tom, kde 3 dny neřešíme nic jiného než business a startupy a finty a marketing, tak se určitě přihlašte. Ta konference stojí nějakých $600 a já mám i s letenkou, mi se zdá, s cenu 10 000, takže i s letenkou, i s konferencí. Ale říkám, nejlepší je growthhackers.com, kde jsou diskuze, kde se vy můžete zeptat. A ta konference je hodně živá, teda respektive ta diskuze. Takže opravdu tam najdete odpovědi na všechny své otázky.